pochopili, co se s tím všechno dá dělat. Takže základ vždycky je, když si s těma dětma sednete kolem bubínku, vysvětlit, že tady na konci je hopík, ten míček, všichni znají hopík, který skáče. Když začínáme, tak někdy i chceme, aby ty děti, než se začnou vlastně seznamovat s tím zvukem, aby se naučili držet paličku, která se má držet velice volně v ruce. Čím víc volně se drží, tím ten zvuk je potom lepší. Takže teď nebude hrát žádný zvuk. Ty děti se naučí jenom, aby ten hopík jenom takhle skákal. Aby pochopili, že tam je hopík, který skáče. To jim prostě ukážete. Vy se to pak taky budete učit, abyste si vyzkoušeli, protože všichni říkají, já to neumím, mně to nepůjde. Jo, když ve školkách jsou většinou paní učitelky trošku jako hudebně asi nadaný, máte mít nějakou průpravu, ale normálně s lidma se potkáváme, nespívám, nemám hudební sluch, nic mi nejde, od malička nesmím nic, jo, a pak najednou v 50 zjistějí, že můžou hrát na bubínek. Takže to prvotní je, že si děti vyzkoušejí, sednou si kolem a budou si takhle zkoušet, že ten hopík skáče. Pak je dobrý jako je naučit, že jakoby bouchnou a podržej to v ruce. To taky, oni vás budou pozorovat, oni všechno okoukají. A pak se vlastně učí, že se vezmou paličky do obou dvou. My dospěláci s tím míváme problém, protože ve chvíli, kdy střídáte levou, pravou ruku, tak se prostřídávají hemisféry. A my dospěláci tam už máme trochu bloky. Děti ne, ty prostě umí tohleto v pohodě dělat. My s tím máme takhle, ještě to jde, ale potom, když má člověk hrát na ty jazyčky, tak... Takže takový to první seznámení je, aby ty děti se potkaly s tímhletím, že tohle umí každý dítě, že to udělá. A pak jim to můžete otočit, aby si vyzkoušeli, že budou přesně jenom jakoby střídat a budou třeba jenom používat 2 jazyčky. Je jedno, který jazyčky. Tam jde o to, aby se naučili ten rytmus. A když budou dělat 2 jazyčky a dáte 3, tak už hrajete melodii. Není to o tom, že musíte vybrnkávat nutně. Ano, má stupnici, každý bubínek je naladěný, má svoje... Aha, já jsem si nedala, už to vidím. Nejdelší jazyček, největší průřez, který má, tak je... Má tam stupnici. Samozřejmě je to železný nástroj, kdo má 100% hudební sluch, tak v tom najde tam takový ty niance. Tady máme dobrý sluch. Jo, takže ty, co hrajou na klavír, ty, co tak jako to tam uslyšíte, ale je to pořád železo, který se ladí potom ručně pilkou. Ladička ukazuje, že to je správně, ale někdy to tam slyšíme. Když se hraje jednotlivě, když se hraje jako celek, intuitivně, tak se tam nějaká lehká věcička ztratí. Samozřejmě my jsme i vytvářeli potom takovýhle magnetky, kde se dá skládat hudba a vlastně uděláte barevné puntíky. Dá se vždycky jakoby hnědej jazyček k tomu nejdelšímu a pak se vybrnkává ovčáci, čtveráci. Dá se takhle s těma dětma hrát. Ale je to zpočátku o té intuici, aby se ty děti naučily za prvý, já něco umím. Což je skvělý, protože i v té školce jsme viděli, už podle oblečení poznáte, z jaký rodiny to dítě přichází. Podle výrazu poznáte, z jaký rodiny přichází. Mají ty sestřihy moderní, tak to už jsou prostě děti, které si věří. A pak jsou děti, které si nevěří, které prostě doma něco prožívají, něco zažili, nesmějí zpívat, nesmějí dupat, nesmějí nic. A to jsou děti, které se budou bát zahrát na tom bubínku, protože si nevěří. Ale ten bubínek ukáže, že všichni to umějí. Tyhle děti, které do té doby jsou někde zakřiknutý v koutku, tak zjistí, že udělají úplně stejnou věc, jako všechny děti kolem. A začnou si věřit. Jo. Pak i doporučujeme, aby to ty děti, když je ta chvilka, ukázaly i rodičům, když jsou potom takový nějaký ty, nechci být besídky, ale dají se připravit ty věci, kdy prostě si vytvoří koncerty, aby to ukázali, aby se pochlubili těm rodičům, že hrajou na bubíny, že mají prostě nějakou svoji oblíbenou jenom střídací takovou skladbičku. A je to velice jednoduché, prostě zpočátku opravdu jenom 2 jazyčky. Máme to pojmenovávat teda jazyčky, jo? My tomu říkáme jazyčky. Můžete s tomu říkat, jak chcete, ale je to jakoby jazyk, když takový nejvíc přirovnávací. Potom máme ještě jeden výraz, který jsme se naučili ve školce a to vám za chvilku ukážu. My tomu říkáme ruční vibrace, aby se vůbec jako lidi seznámili, co to ta vibrace je
A samozřejmě dospělý ví, co to je vibrace, ale děti, my tomu říkáme, že jsou to mravenečci, který prostě lezou po těle, protože oni to budou cítit, když jim to dáte na ruce nebo položíte na záda. Takže pak člověk i rozvíjí u těch dětí vnímavost, protože oni vám řeknou, oni samozřejmě opakujou. Jeden řekne, že mu to leze do nohou, tak budou všichni říkat, že to mají v nohách. Každý potom, někdo to má v rukách, někdo. Takže oni budou opakovat, ale pak už budou nacházet, kam jim to jde. Můžete vyvíjet takovou jakoby tu relaxaci, že si můžou představovat příjemné věci. Že jim nejdřív navedete, aby si představili třeba sluníčko, všichni si lehnou, ono i přes podlahu je to cítit, když potom ten bubínek je na zemi a hrajete, tak oni to můžou cítit. Jo, a je to taková chvilka relaxační, kdy ty děti se naučí pracovat s tím, že si můžou začít představovat nějaký obraz, že si můžou představit to sluníčko a jak hřeje. Oni ze začátku nevědí, co to znamená, ale jak se jim to bude rozvíjet, tak je to bude bavit. I se potom zeptáte, když ležej, tak třeba na co mysleli, nebo co jim naskočilo. Vím, že takhle jsme taky jednou měli chlapečka a on řekl, já jsem myslel na pizzu. Tak v ten moment všichni děti mysleli na pizzu, jo. Ale je to takový hezký rozvíjení. Hodně věcí nás naučili děti ve školkách. Vůbec jako práci s tím bubínkem vymakali děti, techniky. Prostě dospěláci to mají trošku jinak, ale ty děti jsou přirozený. Takže máme takovou, jakoby tomu říkáme spoluhru, a to, když víc dětí hraje v jeden moment na jeden bubínek. Oni se prostřídávají, nehrajou najednou, střídají se a vlastně si učí trošku třeba i počítání. Protože ze začátku je dobré se domluvit a každý ťukne 3krát. Tak malinký děti, který neumějí počítat, tak jim vysvětlíte 1, 2, 3. A teď jim to procvičíte a oni to pochopí. Starší děti už to vědí. Že a zkoušíme, co funguje, co nefunguje na těch děti jako s tím bubínkem, protože ten bubínek hlavně rozvíjí hodně za prvé představivost, druhou citlivost, jako, že oni začnou cítit, já říkám chutě jídla, začnou vám říkat, že tady, já nevím, zpívají ptáci, které předtím jako necítili vůbec, začnou vám říkat, že, nevím, někdo křičí, nekřič, změní se jim třeba nálada na poslouchání hudby, hodně, protože jako tohle, jako v podstatě my nemáme, já tomu říkám, že my nemáme hudební sluch, my máme hudební sval, v našem těle nejsou nějaké sluchy nebo tak nějak, my máme jenom svaly, i buňka je sval, krev, která pumpuje, srdce je sval, ruka je sval, všechno je sval a hudební sluch takzvaný, to je rozvinutý hudební sval takzvaný, samozřejmě jsou věci, které se nám předávají po generacích, třeba babička hrála nebo tak nějak a některé věci, nebo já nevím, tatínek je sportovec, maminka je sportovkyně, tak to dítě taky bude mít sportovně nadání, protože ti geny prostě jsou tam jako dány, ale ve skutečnosti jsou to svaly, které my jako buď rozvíjíme nebo nerozvíjíme, buď zanedbáváme nebo rozvíjíme. Takže tím bubínkám si rozvíjí hodně jako svalů v vozovkách. Náš mozek funguje na neurolingvistických spojích, které v podstatě se dá taky srovnávat se svalem. A ti neurolingvistické spoje, to jsou ty intuice a tyhle jako složité věci, které nerád používám. Nerozebírá, neřeší to s dětma, aby jo, rodiče někteří jo, ale vlastně ne. A ta společnost je víc tak jako o těch pravidlech, principech. Takže tady se vlastně potkají úplně s jiným vnímáním, který jim nikdo nebude ukazovat, protože ono to ladí celé tělo, kdo se zabývá čakrama, může prostě i vysvětlit, co jsou to čakry pro ty děti. Můžete zkoušet nabíjet vodu třeba, ona se změní chuť vody, jako když tam dáte ili buď vedle skleničku, anebo můžete dát kelímek jako dovnitř tady otvor a zahrát na tom bubínku, tak uvidíte, že se změní chuť vody, ona se změní chuť vody. Tomu nebudete věřit, ale to tak je, jako no to změní i chuť vína, ale tady nemůžete mít skleničku. Můžete, já nevím, jestli z vás máte někoho, kdo se zabývá alternativními nějakými věcmi a věří jako kyvadlo třeba, nebo pracuje s kyvadlem, jestli víte, co to je. No, takže jestli pracujete s kyvadlem, tak můžete vyzkoušet, jak to mění strukturu kamene, třeba položíte třeba na rámek jeden. To nám zkoušeli i přístrojem speciálníma. A vezmete ten rámek, který bude třeba vybítý s pomocí jako toho
To je nejjednodušší, buď ty rámečky, virgule se tomu říká, anebo kivadílko. Vyzkoušete, že ten rámek třeba je vybitý, nebo jako minus, jak se tomu říká, 30, no to je jedno. No a vy to potřebujete dát na plus, jakoby nabít ten rámek, tak můžete buď takhle do toho klinku hodit, to je nejlepší, nebo položit vedle, zahrát na tom bobínku a pak tím kivádám, když to vyzkoušíte, tak uvidíte, že ten rámek má úplně jinou energii. Ale to je taková věc, kterou jako moc jako nehlásíme lidem, protože ne všichni tomu jsou otevřené, ne všichni tomu věří, ale ty možnosti tam jsou. Já třeba, v tomhle tomu ne. No, tak já taky moc ne. Já jsem taky. Logický muž, tak, ale my jak jezdíme na ty různé jakoby v prodejní festiválky, tak tam jsou ty alternativci. A mají tam různé kamínky, samozřejmě prodávají mejdla, všechno možné oblečení, ale jsou tam ty i náramky s kamínkama. A byl tam taky pán, který to všechno měřil, nabíjel a pak se zjistilo, že bubínek to vlastně nabíjí lépe než nějaký přístroj. Jo, takže tam spíš takový, anebo s vodou. Úplně lidi, kteří řeknou hodně kořeně, hodně solej, tak nepoznají chuť vody. Ale tady jsou hodně studánky v okolí a lidi si jezdí pro vodu do studánek a rozpoznají chuť ze studánky, že má tu vodu, ta chuť vody je sladší. Voda z kohoutku je jiná než voda z PET-lahve i voda ze studánky. Tak to nejlíp přirovnáváme k tomu, že to vlastně, pokud tam dáte takhle, jakoby, třeba vezmete fakt 2 kelímky, 2 skleničky, ve stejnou chvíli natočíte, jeden odnesete do vedlejší místnosti, aby vůbec neslyšel ten bubínek, a druhý postavíte vedle a zahrajete chvilku a pak si budete cucnout, tak to ucítíte, že má jinou chuť, protože ta struktura vody... A bude to stejně, když přijde někdo z té vedlejší místnosti, který by nebyl ovlivněn tou vibrací teda, jestli to není třeba i tím, že my jsme ovlivnění. Ne, kdyby přišel úplně někdo cizí, kdo vůbec nic neví a dáte mu ochutnat ty 2 vody, tak myslím si, že na tom bude ještě jako líp, že to líp ucítí. Ale musí být citlivý, to je důležité, protože ne všichni lidi jsou citliví, že jo. Jako říkám, lidi, kteří si jezdí pro vodu ke studánkám, vnímají už tu chuť trošinku jakoby jinak a mají k tomu ten cit. Nevím, jestli znáte, jak se fotí ty krystaly vody, jestli jste někdy viděli, existuje, pán už umřel, Emoto se jmenoval a on zjistil právě, když vzal vodu a vedle té vody se řeklo nějaké pozitivní slovo, on tu vodu potom zmrazil z krystaly a vyfotil krystalky vody, tak jsou to krásné jakoby ty zmražené vločky. A když u té vody se řeklo špatné slovo, nebo se pustila rocková hudba, něco takového negativnějšího, tak ty krystaly jsou pokroucený. Jsou o tom krásné jakoby fotky, knížky, video na internetu videa. Se podívejte, je o tom natočené. Stačí možná jenom krystaly, zmražené krystaly vody a určitě vám vyskočí fotky. A je to velice zajímavé, aby jsme si uvědomili, co s náma dělá vibrace, co s náma dělají slova, co s náma dělají jakoby myšlenky, když nadáváme. Protože my jsme z hodně procent vlastně voda, tekutina a nabíráme to na sebe. Takže když už člověk je v nějakém prostoru, kde je něco negativního, nebo je člověk trošku upracovaný, ustresovaný, tak ucítíte i vy, učitelky, když si prostě sednete a budou buď ty děti hrát, nebo vy jim zahrajete, jak se budete cítit a sklidníte. Ten bubínek vždycky musí být na něčem měkkém, takže pokud hraje, já jsem zkoušela koberec, hraje, nebo si to dáte na klín a hraje, a nebo musí být taková nějaká vždycky jako podložka, šáteček, polštářek, něco podložíte. Nahoře je magnetka, je to z toho důvodu, že v místnosti ten bubínek je hodně hlasitý a ta hudba, vibrace jde do toho prostoru a někomu to na uši nemusí být úplně příjemný. Když je venku nebo ve velké místnosti, tak je dobré to nechat otevřené. Já vám ukážu ten rozdíl. A aby pochopili, co se s tím všechno dá dělat. Takže základ vždycky je, když si s těma dětma sednete kolem bubínku, vysvětlit, že tady na konci je hopík, ten míček. Všichni znají hopík, který skáče. Když začínáme, tak někdy i chceme, aby ty děti, než se začnou vlastně seznamovat s tím zvukem, aby se naučili držet paličku, která se má držet velice volně v ruce. Čím víc volně se drží, tím ten zvuk je potom lepší. Takže teď nebude hrát žádný zvuk. Ty děti se naučí jenom, aby ten hopík jenom takhle skákal. Aby pochopili, že tam je hopík, který skáče.
To jim prostě ukážete. Vy se to pak taky budete učit, abyste si vyzkoušeli, protože všichni říkají, já to neumím, mně to nepůjde. Jo, když ve školkách jsou většinou paní učitelky trošku jako hudebně asi nadaný, máte mít nějakou průpravu, ale normálně s lidma se potkáváme, nespívám, nemám hudební sluch, nic mi nejde, od malička nesmím nic, jo, a pak najednou v 50 zjistějí, že můžou hrát na bubínek. Takže to prvotní je, že si děti vyzkoušejí, sednou si kolem a budou si takhle zkoušet, že ten hopík skáče. Pak je dobrý jako je naučit, že jakoby bouchnou a podržej to v ruce. To taky, oni vás budou pozorovat, oni všechno okoukají. A pak se vlastně učí, že se vezmou paličky do obou dvou. My dospěláci s tím míváme problém, protože ve chvíli, kdy střídáte levou pravou ruku, tak se prostřídávají hemisféry. A my dospěláci tam už máme trochu bloky. Děti ne, ty prostě umí tohleto v pohodě dělat. My s tím máme takhle, ještě to jde, ale potom, když má člověk hrát na ty jazyčky, tak... Takže takový to první seznámení je, aby ty děti se potkaly s tímhletím, že tohle umí každý dítě, že to udělá. A pak jim to můžete otočit, aby si vyzkoušeli, že budou přesně jenom jakoby střídat a budou třeba jenom používat 2 jazyčky. Je jedno, který jazyčky. Tam jde o to, aby se naučili ten rytmus. A když budou dělat 2 jazyčky a dáte třetí, tak už hrajete melodii. Není to o tom, že musíte vybrnkávat nutně. Ano, má stupnici, každý bubínek je naladěný, má svoje... Aha, já jsem si nedala, už to vidím. Nejdelší jazyček, největší průřez, který má, tak je... Má tam stupnici. Samozřejmě je to železný nástroj, kdo má 100% hudební sluch, tak v tom najde tam takový ty niance. Tady máme dobrý sluch. Jo, takže ty, co hrajou na klavír, ty, co tak jako to tam uslyšíte, ale je to pořád železo, který se ladí potom ručně pilkou. Ladička ukazuje, že to je správně, ale někdy to tam slyšíme. Když se hraje jednotlivě, když se hraje jako celek, intuitivně, tak se tam nějaká lehká věcička ztratí. Samozřejmě my jsme i vytvářeli potom takovýhle magnetky, kde se dá skládat hudba a vlastně uděláte barevné puntíky. Dá se vždycky jakoby hnědej jazyček k tomu nejdelšímu a pak se vybrnkává ovčáci, čtveráci. Dá se takhle s těma dětma hrát. Ale je to zpočátku o té intuici, aby se ty děti naučily za prvý, já něco umím. Což je skvělý, protože i v té školce jsme viděli, už podle oblečení poznáte, z jaký rodiny to dítě přichází. Podle výrazu poznáte, z jaký rodiny přichází. Mají ty sestřihy moderní, tak to už jsou prostě děti, které si věří. A pak jsou děti, které si nevěří, které prostě doma něco prožívají, něco zažili, nesmějí zpívat, nesmějí dupat, nesmějí nic. A to jsou děti, které se budou bát zahrát na tom bubínku, protože si nevěří. Ale ten bubínek ukáže, že všichni to umějí. Tyhle děti, které do té doby jsou někde zakřiknutý v koutku, tak zjistí, že udělají úplně stejnou věc, jako všechny děti kolem. A začnou si věřit. Jo. Pak i doporučujeme, aby to ty děti, když je ta chvilka, ukázaly i rodičům, když jsou potom takový nějaký ty, nechci být besídky, ale dají se připravit ty věci, kdy prostě si vytvoří koncerty, aby to ukázali, aby se pochopili těm rodičům, že hrajou na bubíny, že mají prostě nějakou svoji oblíbenou jenom střídací takovou skladbičku. A je to velice jednoduché, prostě zpočátku opravdu jenom 2 jazyčky. Máme to pojmenovávat tedy jazyčky, jo? My tomu říkáme jazyčky. Můžete s tomu říkat, jak chcete, ale je to jakoby jazyk, když takový nejvíc přirovnávací. Potom máme ještě jeden výraz, který jsme se naučili ve školce a to vám za chvilku ukážu. My tomu říkáme ruční vibrace, aby se vůbec jako lidi seznámili, co to ta vibrace je. A samozřejmě dospělí ví, co to je vibrace, ale děti, my tomu říkáme, že jsou to mravenečci, který prostě lezou po těle, protože oni to budou cítit, když jim to dáte na ruce nebo položíte na záda. Takže pak člověk i rozvíjí u těch dětí vnímavost, protože oni vám řeknou, oni samozřejmě opakujou. Jeden řekne, že mu to leze do nohou, tak budou všichni říkat, že to mají v nohách. Každý potom, někdo to má v rukách, někdo. Takže oni budou opakovat, ale pak už budou nacházet, kam jim to jde. Můžete vyvíjet takovou jakoby tu relaxaci, že si můžou představovat,
příjemné věci, že jim nejdřív navedete, aby si představili třeba sluníčko, všichni si lehnou, ono i přes podlahu je to cítit, když potom ten bubínek je na zemi a hrajete, tak oni to můžou cítit. Jo, a je to taková chvilka relaxační, kdy ty děti se naučí pracovat s tím, že si můžou začít představovat nějaký obrazy, že si můžou představit to sluníčko a jak hřeje. Oni ze začátku nevědí, co to znamená, ale jak se jim to bude rozvíjet, tak je to bude bavit. I se potom zeptáte, když ležej, tak třeba na co mysleli, nebo co jim naskočilo. Vím, že takhle jsme taky jednou měli chlapečka a on říkal, já jsem myslel na pizzu. Tak v ten moment všichni děti mysleli na pizzu. Jo. Ale je to takový hezký rozvíjení. Hodně věcí nás naučili děti ve školkách. Vůbec jako práci s tím bubínkem vymakali děti. Techniky. Prostě dospěláci to mají trošku jinak, ale ty děti jsou přirozený. Takže máme takovou, jakoby tomu říkáme spoluhru. A to, když víc dětí hraje v jeden moment na jeden bubínek. Oni se prostřídávají, nehrajou najednou, střídají se a vlastně si učí trošku třeba i počítání. Protože ze začátku je dobré se domluvit a každý ťukne 3krát. Tak malinký děti, který neumějí počítat, tak jim vysvětlíte 1, 2, 3. A teď jim to procvičíte a oni to pochopí. Starší děti už to vědí. Že a zkoušíme, co funguje, co nefunguje na těch děti jako s tím bubínkem, protože ten bubínek hlavně rozvíjí hodně za prvé představivost, druhou citlivost, jako, že oni začnou cítit, já říkám chutě jídla, začnou vám říkat, že tady, já nevím, zpívají ptáci, které předtím jako necítili vůbec, začnou vám říkat, že, nevím, někdo křičí, nekřič, změní se jim třeba nálada na poslouchání hudby, hodně, protože jako tohle, jako v podstatě my nemáme, já tomu říkám, že my nemáme hudební sluch, my máme hudební sval, v našem těle nejsou nějaké sluchy nebo tak nějak, my máme jenom svaly, i buňka je sval, krev, která pumpuje, srdce je sval, ruka je sval, všechno je sval a hudební sluch takzvaný, to je rozvinutý hudební sval takzvaný, samozřejmě jsou věci, které se nám předávají po generacích, třeba babička hrála nebo tak nějak a některé věci, nebo já nevím, tatínek je sportovec, maminka je sportovkyně, tak to dítě taky bude mít sportovně nadání, protože ti geny prostě jsou tam jako dány, ale ve skutečnosti jsou to svaly, které my jako buď rozvíjíme nebo nerozvíjíme, buď zanedbáváme nebo rozvíjíme. Takže tím bubínkám si rozvíjí hodně jako svalů v vozovkách. Náš mozek funguje na neurolingvistických spojích, které v podstatě se dá taky srovnávat se svalem. A ti neurolingvistické spoje, to jsou ty intuice a tyhle jako složité věci, které nerád používám. Nerozebírá, neřeší to s dětma, aby jo, rodiče někteří jo, ale vlastně ne. A ta společnost je víc tak jako o těch pravidlech, principech. Takže tady se vlastně potkají úplně s jiným vnímáním, který jim nikdo nebude ukazovat, protože ono to ladí celé tělo, kdo se zabývá čakrama, může prostě i vysvětlit, co jsou to čakry pro ty děti. Můžete zkoušet nabíjet vodu třeba, ona se změní chuť vody, jako když tam dáte buď vedle skleničku, nebo můžete dát kelímek jako dovnitř tady otvor a zahrát na tom bubínku, tak uvidíte, že se změní chuť vody, ona se změní chuť vody. Tomu nebudete věřit, ale to tak je, jako ono to změní i chuť vína, ale tady nemůžete mít skleničku. Můžete, já nevím, jestli z vás máte někoho, kdo se zabývá alternativními nějakými věcma a věří jako kyvadlo třeba, nebo pracuje s kyvadlem, jestli víte, co to je. No, takže jestli pracujete s kyvadlem, tak můžete vyzkoušet, jak to mění strukturu kamene, třeba položíte třeba na rámek jeden. To nám zkoušeli i přístrojem a speciálněma. A vezmete ten rámek, který bude třeba vybítý s pomocí jako toho, to je jednoduše, buď ty rámečky, virgule se tomu říká, anebo kyvadílko. Vyzkoušete, že ten rámek třeba je vybítý, nebo jako minus, jak se tomu říká, 30, no to je jedno. No a vy to potřebujete dát na plus, jakoby nabít ten rámek, tak můžete buď takhle do toho kelímku hodit, to je nejlepší, nebo položit vedle, zahrát na tom bobínku a pak tím kyvádám, když to vyzkoušíte, tak uvidíte, že ten rámek má úplně jinou energii.
Hlavně kamínky. Ale to je taková věc, kterou jako moc jako nehlásíme lidem, protože ne všichni tomu jsou otevřené, ne všichni tomu věří, ale ty možnosti tam jsou. Já třeba, proč tomhle tomu ne? No, tak já taky moc ne. Já jsem taky logický muž, tak, ale my jak jezdíme na ty různé jakoby prodejní festiválky, tak tam jsou ty alternativci. A mají tam různé kamínky, samozřejmě prodávají mejdla, všechno možné oblečení, ale jsou tam ty i náramky s kamínkama. A byl tam taky pán, který to všechno měřil, nabíjel a pak se zjistilo, že bubínek to vlastně nabíjí lépe než nějaký přístroj. Jo, takže tam spíš takový, anebo s vodou. Úplně lidi, kteří řeknu hodně kořeně, hodně solej, tak nepoznají chuť vody. Ale tady jsou hodně studánky v okolí a lidi si jezdí pro vodu do studánek a rozpoznají chuť ze studánky, že má tu vodu, ta chuť vody je sladší. Voda z kohoutku je jiná než voda z PET-lahve i voda ze studánky. Tak to nejlíp přirovnáváme k tomu, že to vlastně, pokud tam dáte takhle jakoby, třeba vezmete fakt 2 kelímky, 2 skleničky, ve stejnou chvíli natočíte, jeden odnesete do vedlejší místnosti, aby vůbec neslyšel ten bubínek, a druhý postavíte vedle a zahrajete chvilku a pak si budete cucnout, tak to ucítíte, že má jinou chuť, protože ta struktura vody... A bude to stejně, když přijde někdo z té vedlejší místnosti, který by nebyl ovlivněn tou vibrací teda? Jestli to není třeba i tím, že my jsme ovlivnění. Ne. Kdyby přišel úplně někdo cizí, kdo vůbec nic neví a dáte mu ochutnat ty 2 vody, tak myslím si, že na tom bude ještě jako líp, že to líp ucítí. Ale musí být citlivý, to je důležité, protože ne všichni lidi jsou citliví, že jo? Jako říkám, lidi, kteří si jezdí pro vodu ke studánkám, vnímají už tu chuť trošinku jakoby jinak a mají k tomu ten cit. Nevím, jestli znáte, jak se fotí ty krystaly vody, jestli jste někdy viděli, existuje, pán už umřel, Emoto se jmenoval a on zjistil právě, když vzal vodu a vedle té vody se řeklo nějaké pozitivní slovo, on tu vodu potom zmrazil z krystaly a vyfotil krystalky vody, tak jsou to krásné jakoby ty zmražené vločky. A když u té vody se řeklo špatné slovo, nebo se pustila rocková hudba, něco takového negativnějšího, tak ty krystaly jsou pokroucený. Jsou o tom krásné jakoby fotky, knížky, video na internetu videa. Se podívejte, je o tom natočené. Stačí video, možná jenom zmražené krystaly vody a určitě vám vyskočí fotky. A je to velice zajímavé, aby jsme si uvědomili, co s náma dělá vibrace, co s náma dělají slova, co s náma dělají jakoby myšlenky, když nadáváme. Protože my jsme z hodně procent vlastně voda, tekutina a nabíráme to na sebe. Takže když už člověk je v nějakém prostoru, kde je něco negativního nebo je člověk trošku upracovaný, ustresovaný, tak ucítíte i vy, učitelky, když si prostě sednete a budou buď ty děti hrát, nebo vy jim zahrajete, jak se budete cítit a sklidníte. Ten bubínek vždycky musí být na něčem měkkém, takže pokud hraje, já jsem zkoušela koberec, hraje, nebo si to dáte na klín a hraje, a nebo musí být taková nějaká vždycky jako podložka, šáteček, polštářek, něco podložíte. Nahoře je magnetka, je to z toho důvodu, že v místnosti ten bubínek je hodně hlasitý a ta hudba, vibrace jde do toho prostoru a někomu to na uši nemusí být úplně příjemný. Když je venku nebo ve velké místnosti, tak je dobré to nechat otevřené. Já vám ukážu ten rozdíl. Dlouho zní a tak. A když ho přiklopíte, tak ten zvuk je lehonce tlumený a zůstává v tom bubínku. Takže to si potom jenom vyberete. Ten magnet je tam jenom proto, protože netušíme, jaký jsou stropy, jak jsou ty místnosti veliký, tak je to takhle přiklopené. Ale když se potom třeba v létě bude chodit hrát ven, tak je dobré to nechat otevřené. Nebo prostě vyzkoušíte si, jak vám to bude příjemné, nebuděte na uši. Takže vyzkoušejte si každá. Nejdřív si zkuste opravdu... Tak, držíte jemně, přesně tak. To je vončo, přesně. Tam jde o to, pokud byste drželi tu paličku pevně, některé děti mají tendenci, přesně tak, oni si dávají takhle prstík ze zhora. Tak u nože. Přesně, někdo tam drží příbory takže u těch dětí jim to potřebujete jenom vysvětlit ze spodu, aby poznali ten rozdíl. Když ťuknou takhle, tak to hraje,
když ťuknou takhle, tak to nehraje. Musí hopík odskočit. No, děti jsou citliví, oni to poznají na chviličku a okoukávají od všech ostatních. Je dobré všechny děti vždycky, aby jeden zahrál, pochválit, nebo aby ostatní zatleskali. To mají děti rádi, když se jim jako tleská, že se jim to podařilo. Někdo to má rád takovým tím hezkým způsobem a někdo se jako zastydí, ale líbí se to všem dětem. Takže chválit je, aby se tam opravdu vytvořilo, i když ťuknou vedle, protože se netrefí občas, tak říct, to nevadí, ale to taky hezký bylo. Jo? Prostě opravdu pochválit. Takže základ je mít tu paličku uvolněnou v ruce. A potom přesně to střídání těch hemisfér. A pak udělám za chvilku ruční masáž, Vladimíra, bych nepřeskakovala, ale teď ukážu dvojhru, což teda děti milujou, to vymysleli děti. Zkuste kamkoliv ťuknout 3krát. Se můžou střídat 2 děti, 3 děti, 4 děti. S tím, že se prostě prostřídávají, skáčou jeden vedle druhýho. Můžou sčítat. Můžete udělat, že jeden ťukne kolikrát chce, druhý taky a třetí to musí spočítat a ťuknout. Když takový ty předškoláci, ty větší, kteří už umějí sčítat, odčítat, můžou hláskovat děti svoje jména. Prostě Anička, Pepíček, prostě tohle všechno se s tím dá dělat. Tam jde o to, že vlastně v těch cvičeních, co jsme vytvořili, je taková jakoby inspirace, aby paní učitelky věděly, oni pak si vymyslí svoje, oni si to všechno vytvoří potom, ale aby věděli, co všechno se s tím dá dělat, že to není jenom bubínek. Já mám třeba problém s tím, když hraju, tak levá ruka hodně často hraje na jeden jazyček a pravá může skákat. Musím si to uvědomit a začnu hýbat i tou levou. Děti dělají obouma rukama tohle. Pohodě. Ale my občas máme problém. Tak. Já jsem to například vzdal. Já jsem si řekl, že mě ta leva... Nikde držet jako ano, to si člověk musí sám jakoby najít, protože ze začátku to vypadá, jakože je těžký, náročný, kde to má držet, ale někomu to vyhovuje. Takhle uprostřed, někomu na konci. Je nejdůležitější si uvědomit to, že to není jenom správný úder kvůli zvuku, ale je to taky kvůli našemu mozku, protože všechno, co držíme pevně v rukou, tak kontrolujeme mozkem. Jakmile to nedržíme něco pevně, tak ten mozek si jako vypíná a to je právě ten stav meditace, který potřebujeme dosáhnout při hře na tyhle hudební nástroje, protože tenhle hudební nástroj může dělat zázraky, ale jenom když jste v určitém stavu, kterému se říká alfa. Jako, je to takový, jako, nechci říct jako hypnoza, není to hypnoza, je to takový uvolněný stav, kdy člověk jako přijímá jako všechno a nebrání se, nekontroluje, nemá tu bránu. Jakoby. Většinou děti jsou učené jako námi, my jako ty starší děti, tak taky jsou učené, že tohle můžeš, tohle nemůžeš, bojíme se něco zvorat a tak dále. A jako ta brána jakoby nám v podstatě zdržuje hodně informací, protože my hodně vyvíjíme jakoby zachranu, aby nás nikdo nekritikoval nebo tak nějak, ale v tom stavu alfa to je v podstatě stav, kde nekontrolujeme, kde si užíváme, kde si zapneme to vnitřní dítě. Ti děti to mají bez problému, ale dospělí s tím mají problém. Když potom já doporučuji taky, aby ti bubínky učitelky si půjčovaly domů. Za prvé to prostředí doma je taky důležité, jak se vrací z domova a tak dále, tak ať si to půjčí, ten bubínek v podstatě si nepoškodí, pokud ním nebudou házet vozet nebo něco takového, tak tomu jako to nevadí vůbec. Takže ti učitelky jako doma si srovnají myšlenky, pochopí a můžou potom s těma dětma pracovat o něco líp, protože ten bubínek pochopí líp. Jako já nedoporučuji moc, aby ten bubínek putoval jakoby po školce mezi všema možněma, aby tam je důležité prostě, aby ten jako v vozovkách jako Dáša to doporučuje, aby ten bubínek měl svého pánička takzvaného, i kočka vybere si pánička.
protože on potom ten učitel má s tím jakoby vztah. Je to, jako vezmu takové, je to hudební nástroj. Dřív, jako když byla nějaká violončelna, nějaký, nebo kytára, nebo nějaký hudební nástroj, je důležité si uvědomit, že jakýkoliv hudební nástroj dřív měl váhu v rodině třeba, já nevím, kdekoliv. V dnešní době v podstatě skoro neexistují věci, které mají váhu. Všechno je spotřebně zboží. Čím dál, tím víc. Jako. Ale je potřeba to trošku jako vrátit a zkusit se naučit vyvolat u dětí jako k tomu hudebnímu nástroji ten pocit, že wow, něco to je zvláštního, něco zajímavého. Není to spotřebně zboží, je to hudební nástroj. Takže tam je důležité, aby ta učitelka k tomu měla ten pocit. Já jsem v Mnichovo Hradiště měl jsem 2 školy. Do jedné školy, jedna škola taková hodně bohatá, jako druhá byla financována Škodovkou. A druhá škola taková byla obyčejná. A to z té obyčejné školce tam ti děti mě učili sami. Prostě vyvíjeli různé metody a tak dále. V té druhé škole jako přijdu a říkám, co bubínek? No nic, je to jako bubínek. No já přijdu, ta učitelka sedí u rohu na telefonu, bubínek se tamhle někde poválil, děti do něho strkají hračky. Já říkám, tak potom to nemá jako vůbec význam, tak jsem jim sebral ten bubínek, vrátil jsem jim peníze, to bylo na začátku, když jsem to jako hodně řešil, citlivosti. A říkám, to stejně nemá cenu mít ten bubínek u vás. No to nám je jedno, tak si ho vemte, my tady ho nepotřebujeme. Ale v té druhé školky, tam prostě v podstatě 80 nebo 80% všech věcí, které jsem odkoukal, ta spoluhra a tak dále, asi 4 děti šly na hudebku kvůli tomu a to byly děti, které byly mezi sebou pohádaně předtím. A oni si začali potom hrát společně na bubínek, si sladili mezi sebou a paní učitelka říká, no oni si sladili, oni si skamrádili. A to je, já jsem potom ptal psycholožku a ona říká, na podvědomí úrovni si děti vytvořili jako takovou věc, že jim to společně hraje. A když jim něco společně hraje, tak oni začnou i v ostatních věcech hledat alternativu, jak si můžou jakoby naučit. A to jsou děti, které se nesnášely navzájem předtím byly. No a oni ti 4 děti, jak se sladili, tak společně šli na hudebku. Ona mě volala a říká, Vladimír, oni fakt šli na hudebku kvůli tomu. A to je taky, jako dá se to vysvětlit tím způsobem, že to dítě v sobě zaregistruje, wow, já něco umím, já jsem nadaný, já nevím, já můžu pokračovat a taky vidí, že když hraje, tak ostatní ho obdivují. To je princip, když, já nevím, přijdeme, já nevím, k ohni někde a nějaký typek vezme kytaru, začne hrát a na podvědomí úrovni všichni říkají, no, to je frajer, toho mám ráda. Protože je to něco, co jako je navíc než u ostatních lidí. Jako. No, takže je skvělé si to jako uvědomovat, že ty děti tohle mají, že tohle jako možnost mají, takže s tím bubínkem můžete otevřít hodně věcí tím dětem. Je důležité jenom k tomu mít vztah ty učitelky a jak Dáša říká, že případně jestli, já nevím, jestli je vidět, že děti na tom vrcholu, tak v tom vrcholu zůstat a ten bubínek se brát, schovat a že zítra bude taky den. Dneska uděláme tohle, nebo já nevím, nejdřív uklidíme hračky a pak budeme hrát na bubínek. Ono se to nezdá, jako třeba v obyčejných rodinách, když jako rodiče kupí dětem, tak oni říkají, no to my neděláme, to radši babička to všechno uklidí. Ne, to děti si nevytvoří vztah k tomu. Ono musí mít jako na vnitřní úrovni pocítit něco za něco, jako, protože my tak jako fungujeme, my vážíme jenom to, za co jako zaplatíme nebo co dostaneme jen tak to nemá jako takovou váhu v našem mozku. My jsme jako lidi, my jsme naprogramovaně hodně stejně, dá se říct. Jako Dáša jako psychoterapeut dlouholetou praxi mě to potvrdí, že v podstatě i všichni problémy, které ona řešila ve svém životě s těma lidma, tak jsou jako hodně podobné. My máme téměř stejné software, jenom na rozdíl od vychování, od těch zemí, kde jsme vyšli jako religii, jsme podstupili, nebo naše rodiče a tak dále. Ale v základu jsme prostě bytosti, které si chováme dost stejně. Jako. Takže když to člověk si uvědomí, tak pochopí, jak si s těma dětma se dá jako spolupracovat a rozvíjet. Je to nekonečné. Opravdu ta učitelka, co máme ve školce, ona s nima učí cizí slova, jako s těma bubínkama. A já ji obdivuji, jako já na to bych neměl nervy, ale ona je v klidu a je s těma dětma jako... A je, co je ještě hezký právě, když ta spoluhra, to slaďování dětí, když mají některé děti konflikt, tak je potom dobré po nějaký chvilce, ne když jsou ještě v bojovém, ale když se potom uklidní,
nebo druhý den, když přijdou a ještě spolu nemluví, dát je k bubínku. Já to si teda zkusím. A oni prostě, a oni opravdu, když začnou spolu se střídat, tak oni se sladějí. Já vám doporučím potom, když děti jako o toho se dáváte a oni některé z dítě začne jako hodně do toho mlátit, oni některé jsou děti agresivní, děti ADHD, já jsem taky ADHD, takže jim jako rozumím a oni jakoby, jako do toho mlátí, tak jim takhle položíte ruku, nebo já aspoň to dělám a říkám takhle ne, takhle to musíš dělat a několikrát mu ukážete. Jestli to nepochopí, tak ho trošku odstavíte stranou a říká, hele, ty budeš pozorovat, jak to dělají ostatní děti a oni se jako rychle naučí a zařádí a pochopí, že to se nesmí. Já normálně i na těch výstavách, když jezdíme obrovské trhy, ty děti jsou tam vybůžené úplně to a tak oni přijdou, začnou do toho mlátit a já jim jako postavím ruku, dívám se na ně a ti rodiči se na mě dívají, ale my svým dětem nic nezakazujeme. Já říkám, ale doma můžete to dělat, jak chcete, ale tady jste u mě. No ale to jako není, jako to v dnešní době si děti vychováváme jinak. Já říkám, vy si jich vychováváte, jak chcete. Je to vaše věc, jako, ale tady je moje nástroje, můj bubínek. A to děti pochopí a během 3 minut normálně dělá to, co chci. A oni koukají a říkají, no to my tohle neznáme, to prostě vás poslouchá, nás vůbec neposlouchá. Jako. Tak, jak jste si cítila, kam to šlo? Měla jste to jenom v rukách, anebo to šlo, ta vibrace i jinam? Šlo to do těla pod rukou, postupně jako do břicha. Teď jsem přemýšlela, jestli to ještě půjde dál, nebo ne. A zatím se mi to zastavilo jako v břiše. Tak ono zase, to naše tělo je chytrý. A pokud se to zastavilo v břiše, a tak tady se nám kopí veškeré stresy, strachy, obavy. Takže tam vlastně ta vibrace skončila a tam ona si řeší a uvolňuje věci. Takže i to, když byste si ho, řeknu, někde počila domů, nebo i tady po práci, všichni odejdou a vy byste si udělala chvilku, tak i potom už budete cítit, že to jde jinam. Pokaždé to jde, kam to tělo si to zrovna pustí. Jo? A nebo potom, když byste se domluvili, že tady zůstanete 2 a uděláte si masáž na zádech, tak to vám taky jako ukážu. Tak, pojďte si tak... Počkej, ještě jedna věc. Tady nesmí být ta podložka, musí to ležet na kolenách. To je jedna věc. Potom další věc, že za začátku to děláte tak, že jim řeknete těm dětem, sleduj, kam roviničky doběží, tím rozvíjete jejich představivost, rozvíjete jejich citlivost přes ruku a tak dále. My o tom nevíme, ale tady je nejcitlivější místo u těla, proto v hodně případech se léčí přes ruce v Indii a tak dále. My to jako máme tak trošku jako zanedbané, ale reflexní terapie, proto třeba Slováni si podávali ruce, proto si Slováni objímali takovým způsobem. To není jenom tak, to jako je docela důležité citlivé místo. Přes tohle místo my jako všechno se snažíme ucítit. A když těm dětem to budete rozvíjet, tak děti začnou vám říkat věci, o kterých jako vůbec nemáte jako představu, protože oni k tomu zapojí fantazii. My všechno analyzujeme mozkem a snažíme se to jako projít cenzuru, aby to jako z nás nevyskočilo něco nedobrého, jako třeba. V dalším stupně můžete dělat tak, že budete to dělat vědomě, že teď tu vibraci pošlete třeba do nožičku nebo do kolen, ale ne za začátku, až potom, když budete jako chtít, protože když toho se děti naučí dělat, tak oni si můžou potom dál jako léčit třeba kolena nebo bolí nožička nebo odstranit nějakou bolest někde a tak dále. Protože to musí říkat vědomná meditace, že prostě ona jako dá se jako s pomocí svých představ dělat jako se svým tělem zázraky. To už je další jakoby level, ale v podstatě tímhle to rozvíjíte. Jako. Že třeba kdyby děti řekly, bolí mě bříško, bolí mě bříško, nebo někdo se natluče koleno, tak vlastně můžete mu říct, aby ty mravenečkové tam běžely a pomohli
pomohli tam jako vyléčit, jako máme Macha Šebestová, jak tam vlastně lezou, že jo, do toho krku, jak to tam čistějí, tak to byla vlastně taková pohádka, kde ukazovali dětem, jak se dá jakoby samoléčit. Jo, takže i ta vibrace je příjemná. Ale teď jsem se narazila na lyžích. Tak uvidím. Tak to tam pošlete teď. Zkuste. Ale nic silou. Zkuste to, nechte je pracovat. Pozorovat, jenom myšlenka. Než budete vnímat tu vibraci a potom si teprve s tím můžete chvilinku hrát. Nádech, výdech, zavřete si oči. Můžete dýchat, výdech, jako nádech, výdech, zavřete si oči, úplně v klidu. Cítila jste mravenečky v rukách? Jo, takhle nejvíc do rukou a v hlavě jsem hodně cítila. Podívejte se, jak vám pročervenaly ruce, vidíte? A to je v pořádku, nebojte se toho, takové ti flečky a tak dále, to je lymfa. Ona začne fungovat jako hodně, protože vy si snažíte zapojit všichni jako svoje city a tím pádem začne fungovat lymfa. Jo, vy máte krásně úplně. To je dobře, to je právě dobře. Někomu to jde do tváří, zčervená v obličeji, někdo cítí horko, někomu se to opravdu zastaví jenom jako v rukách. Jsou lidi, co řeknou, nikam to nešlo, zůstalo to tady. Někdo to má v srdci, někdo v hlavě. A to vůbec nevadí, že to nešlo do těch žeber. Jo, ono uvidíte třeba zítra, že se najednou něco v tom těle celkově povolilo. Přestože jsme hráli chviličku. My máme opravdu zkušenost, že když takhle udělám ruční masáž u toho stolečku, kde hraju ještě méně než tady vám, tak lidi potom hlásí, přestalo mě bolet rameno, koleno. Nesmí to být takový ty dlouhý akutní nemoci, ale jakmile to je něco, tak ale i akutní jsme kolikrát už takhle jako slyšeli, že, a to většinou, když se to položilo na záda, tak si s tím jakoby hrát i mezi sebou, nebo když budete hrát těm dětem, nebo jste v tom prostoru, že hrajou děti, vy s nima sedíte na té zemi, tak ta vibrace do vás jde. Jste v tom zvuku, jste v tom uklidnění, jste v té vibraci a to ucítíte, jak se budete cítit i vy jako učitelky úplně jako jinak. Jo. Tak a teď můžete taky vyzkoušet vy, ať si ošaháte všichni ty ruční masáže. Je to hodně důležité, ta ruční masáž, aby člověk vůbec pochopil tu vibraci. Takže to položte na nohy. Tak. Takže nádech, výdech, zavřít si oči. U dětí uvidíte, kam vám došla ta vibrace, kam jste ji cítila. Přes ruce a jako až takhle nahoru a měla jsem takový žluto-červený světlo.
A šla i ke mně teda, jako jo, já jsem taky jako... Nádhera, tohle rozvíjete dětem, ať vám řeknou mandále, představí vás, můžete jim trošku nahodit, že ať si představují nějaké barvičky, mandále, ptáčce, co jako budete chtít, ať prostě si rozvíjí jejich představí vás. A hlavně se nebojí vyjádřovat. Oni se naučí pak vlastně popisovat, jak se cítí, co se děje, jo, protože u těch dětí je to naučí se poslouchat vlastně tělo. Jestli přijdu z domu, jsou vystresované třeba, protože doma to tam něco nehraje nebo tak nějak, tak okamžitě ho za bubínek posadit, zahrát na bubínku, ať mu zahrají ostatní děti. Jo, můžete, to taky dělali jsme, že to taky ta vymyslela ta učitelka, že zahrajeme třeba narozeniny, že každé dítě zahraje, jednomu dítě zahraje jako dárek udělá hru na bubínek. To taky je hodně příjemně, když chcete jako nějakému dítěti pomoct, třeba případně pokud to dítě je, anebo to dítě je v nemocnici, tak třeba posadit je do kruhu a představit se, že to dítě je ve středu třeba každý po kruhu jako mu zahraje, aby to dítě se vylečilo a tak dále. To je taky prostě takové rozvítí soucitu jako těch dětí představivat a já tomu věřím, že to je jako může jako léčit, že jo, protože co my víme, jako že jo. Tak jestli jako děti to vědí, že jsou nemocní, tak můžete udělat takovou jako partičku, sednout si a vytvořit takovou hru pro paní učitelku, a oni ty myšlenky, a ono to je silný. Jo, a vlastně člověk nezasahuje do žádných, není to opravdu o žádné víře, o žádném náboženství, to vůbec takhle nemáme otevřené. Jenom je to taková zase jiná cesta k tomu, aby ty děti se naučily, že přejou něco. Přát něco dobrého jako ostatním, že chtějí pomoct. Máte ty bubínky třeba při józe? Dají se používat při józe. Přijde se to k tomu No jasně, přesně, to taky berou do těch yoga center, nebo si to ty paní, jakože si to ženy koupí a chodí potom třeba každou středu na jogu a tam hrajou, nebo to mají ty cvičitelky určitě. Potom, když děti chcete uspat rychle, tak jim to taky zahrajete. Jo, taky ty usínají skvěle. A to uvidíte během chvilky, když se člověk dostává do alfa stavu, tak mu začnou lehce klepat víčka. Ty oči začnou tak jako poblikávat. A to uvidíte u těch dětí velice rychle, že si jako lehnou a začnou jim ty oči dělat takový jako, a to je ten stav před usínáním. To je takový to, kdy člověk, jak se říká, bdí, spí, nevíme, kde jsme, ale už jsme v takovém klidu a v tomhle stavu se vlastně nejlépe plnějí různá přání a věci. Člověka napadají zajímavé věci, takže to je. A pojďte, já vám ukážu ještě masáž na zemi. Zkuste si, jestli vám nevadí, tady se na koberec. Aby jsme jenom ukázali... Nebo nějaká karimátka, jestli by bylo. Ne, v pohodě, my jsme furt na zemi. Buď sedíte, ležíte, cokoliv, že jo? Na břicho. A ty děti to budou mít takhle úplně stejně. Buď si nechají takhle, anebo si dáte ruce pod hlavu, pod čelo. Tak. A bubínek se úplně nejlépe pokládá sem dolů. On tady drží u těch dětí i u těch dospěláků. I kdyby někoho bolelo za krkem, nepokládejte mu to za krk, protože ten bubínek je zvukově silný. Ono by to tady taky šlo, ale tady on drží úplně nejlíp. Vladimír má rád třeba, že má blok tady, tak já mu to ještě jako pokládám sem, ale tenhle dělíček je úplně nejlepší. Jde to do celého těla, i kdyby měl člověk problémy s bříškem, něco, všechno jde do toho těla. A je to vlastně...
Takže tohle si můžete dělat. Vy, učitelky, můžou vám to dělat děti a můžete to dělat dětem, anebo děti si to dělají, že prostě u toho jste, jedno dítě se položí a druhý mu takhle hraje na zádech, nebo mu hrajou dva, střídají se. Čím víc do toho zapojíte těch dětí, tím je to pro ně lepší. Takže jedno leží a dva mu takhle hrajou, pak se prostřídávají. Takže takhle je to příjemný a opravdu ucítíte i vy úlevu, když budete s tím bubínkem hrát, jenom když budete v tom prostoru, protože ta vibrace, kterou jste cítila, je prostě příjemná na to, aby člověk úplně jakoby vypnul a ta vibrace jde a uvolňuje. Ona vlastně někde jakoby uvolňuje i emoce. Občas se nám stane, že se nám lidi rozpláčou. Nevědí, proč pláčou, když jim uděláme jenom tu ruční masáž. Prostě se rozpláčou a něco odejde z toho těla. Není potřeba zkoumat. Takže i děti, který něco doma trápí, kdyby nemusíte se jich vlastně na nic ptát, uděláte jim takhle masáž a ono se jim uleví. Jak ti bylo to Tereska? Tak. Zajímavý. Nejdřív jsem cítila tu vibraci, která se jako postupně dostávala do těla. Pak jsem měla pocit, že cítím, jak kdyby ne přímo ten míček, ale ten úder jsem jako cítila, kdy jako tam přišel. A pak bylo zvláštní, že teď se mi to jako zastavilo někde jako u nosu. Tam jsem pak cítila takovou jako zarážku v tu chvíli. Si říkám, jako proč? Proč tam zrovna? Zajímavý, no. Jo, je to zajímavé, jak to i po každé bude jinak a není nikdy potřeba úplně zkoumat jako proč. To tělo je opravdu chytrý a tam si to pustí ty mravenečky, kam potřebuje. Lepší to nechat být, jako ať se to děje, co děje, protože my čím víc používáme k tomu mozek, tím víc to stopne. Spíš jsem to teda cítila, jak to jako plynulo a tam se to zarazilo, jako tady někde tady. Možná ještě chvilku, aby to šlo úplně. A usnula bys u toho? Já nevím, zatím je docela pro mě ten signál jako silnej. Jako asi... Když je to na tom těle, tak se u toho usíná hůř, než kdybych tady měla bubínek, abyste takhle tady si leželi a poslouchali. Tak taky máme takhle pár videí, kde je vidět, že prostě ty děti ležejí a některý se dostanou úplně, leží na zádech, tak si dají ruce za hlavu a je vidět, že ty děti jsou úplně v klidu. A pak jsou takový ty ADHD, který musí furt těma nožkama kopat a hejbat se. Je to v pořádku. To není o tom úplně vyklidnit všechny děti, ale oni se učí, aby aspoň tu chviličku se věnovali tomu. Není to odpolední nebo popolední jako ten spánek, je to taková jakoby relaxace, meditace, aby se ty děti naučily právě být chvilinku v klidu, ne půl hodiny, prostě pár minutek zahrát. Ale ono je to opravdu baví, oni chtějí, oni to budou vyžadovat, je to pro ně něco nového, takže to si sami pak vyzkoušíte. A ze začátku je to opravdu ta hra aktivní pro ty děti. Prostě počítáme, slabikujeme, prostřídáváme se a dá se u toho opravdu být hodně dlouho. Já ještě dodám, když tu citlivost trošku jako rozvinete tím dětem, jako by přes ty masáže ručně a zadní masáže, tak potom si jim hodně líbí, když jich tak položíte do sluníčka, třeba tady na podlaze, když jako zahrajeme, zkus zahrát na podlaze s takovou jak to jde přes to je vibrační hudební nástroj. On totiž rozvíjí vibrace, my to cítíme od podlahy, ale ve skutečnosti my to cítíme i ze stropu, ze stěn, ze všech míst. Skvělou podlahu, to je dřevěna nějaká, ne? Betonová? Fakt tam je beton, jo? To tak krásně vibruje. Protože beton většinou nevibruje, ale váš vibruje. Ale dřevěna vibruje ještě víc. A tak na chatě mám dřevěný, tak už si když to cítěj přes tu podlahu. Když to potom začnou jako cítit víc přes ty záda a tak dále, to je všechno jako seznámení, že jo? Oni se seznámí s tím a začnou chápat, co to je.
A potom, když je takhle položíte do sluníčka a hrajete ve středu a řeknete jim, že musí jako cítit tu vibraci, že musí ji navnímat a řeknete jim, ať každý, já nevím, představuje si, co chce. Jako, a vy jako ve středu hrajete třeba, nevím, 5-10 minut, oni u toho vydrží, nikdo u toho usne teda, ale většina jako se to. A potom každý vstane a řekne, co se mu zdálo. A to je hodně zajímavé. Oni si začnou prostě fantazovat, představovat, vyprávět, to je prostě fakt na 2 hodiny. Opakujou příběhy druhých, ale anebo je navnadit, takový jako děti mají rádi zvířátka, nebo rádi vzpomínají, co dělali o prázdninách s babičkou, nebo o Vánocích, jaký dostali dárečky, třeba takový to, aby to v nich vyvíjelo ty vzpomínky a takový to hezký, jo? Nebo představte si, že hladíte pejska, koťátko. Tak... A nebo jim řeknete třeba, když budete chtít jako třeba s nima zahrát, tak každý teď zahraje pro někoho svého blízkého třeba. A oni řeknou, já chci zahrát pro maminku, nebo já chci pro babičku a proč. A když si s nimi jako navážete tenhle kontakt a oni začnou jako vysílat jakoby tu energii jakoby tím rodičům, tak to je taky jako moc hezky, protože tam se stává nějaký vztah jako mezi tím dospělým a tím dítětem, protože to dítě jako vědomě přemýšlí o tom, že chce zahrát, chce poslat tu vibraci pro nějakého toho dospělého. To je taky jako moc hezky. No a co jsem to ještě chtěl jako říct? A může to být i pro zvířátka, někdo králíčkovi, pejskovi, prostě jenom tak jako najít ty nápady. No a je na vás samozřejmě, co budete vymýšlet. Můžeme, jako jestli budete chtít, můžeme si potom dohodnout tak, že my teď odjíždíme na měsíc a za měsíc si vrátíme. Jestli budete chtít, tak můžeme si vrátit a můžeme udělat ještě jeden rozhovor a vy nám řeknete svoje poznatky, protože jsou pro nás jako ty nejdůležitější poznatky právě od učitelek ze školky, protože dospělí jsou hodně přemýšliví, dospělí používají, já nevím, logiku k tomu a ty děti mají jako obrovskou představu, vlastně, oni jsou jako plastilina, se kterou se dá jako dobře lepit, vymýšlet různé nápady a tak dále. V každém případě, já když jsem poprvé s tím bubínkem šel do školky v Mnichovu Hradišti, tak jsem přišel takhle a paní učitelka říká, já mám asi pro vás, nevím kolik bylo, 14 dětí, myslím, tak jako můžete s nimi jako tady hrát, jako co chcete dělat. Nám zrovna nepřišla učitelka, jedna je nemocná, tak budu ráda prostě. Já jsem jako s nima byl jako 4,5 hodiny a ona jako, já jsem vyšel ven a ona stála a ona říká, víte co, já jsem půl roku před penzí, já ve školce jsem skoro 30 let. Já jsem v životě neviděla, aby někdo dokázal udržet děti hodinu. I ti nejlepší klauny udrží tak 40-50 minut. A pak děti už prostě si krutí, chtějí něco. Vy tady 4,5 hodiny si s nimi spolupracujete. Oni jsou jako úplně jak zahypnotizované před váma. Prostě vy tady vyváděte 4,5 hodiny. Já jsem v životě nedokázala, nebo neviděla jsem, že existuje něco, co by je zaujalo 4,5 hodiny. To je ta nejhorší skupina naše, nebo nejživější, jako nejživější, jako kterou prostě nikdo nemůže. To učitelky tady střídáme. Oni jako nechcete k nám jako chodit jako čas. Já říkám, jo, rád, jako budu chodit, takže jako si s těma dětma, pokud budete mít ten vztah nebo to pochopení, tak opravdu si s těma dětma dokážete hodně jako těch věcí udělat. Ale já většinou doporučuji, jak říkala Dáša, to roztáhnout. Nenechat se je nabažit, protože oni se rádi rychle nabáží a pak toho mají plně zuby a už toho nechtějí. Takže roztáhnout to prostě pomalinku, pak si vytvořit ten vztah. A opravdu jako uvidíte, nebo když přijdou, poprosej, tak... My dokonce i doporučujeme některým jakoby dětem, které mají jako v rodině nějaký jako možná problém, možná i ne, jako půjčovat ty bubínky domů těm dětem, kdyby jako chtěli, já nevím, ti rodiče svým dětem jakoby pomoct nějak, tak aby je poslouchali, nebo aby je prostě zatleskali, nebo podpořili, nebo prostě aby vytvořili něco hezkého doma, jako kde je potřeba to, protože hodně rodin to tak mají, že nemůžu jako s těma dětma naladit ten vztah, udělat ten. A to dítě, když opravdu se to tady naučí a domů to přenese a předvádí to a ti rodiče to vnímají, analyzují a chválí nebo něco, tak tam si vznikne úplně jiný vztah. Protože my jsme bytosti, které potřebují tu zpětnou vazbu, tu pochvalu. Když ji nemáme, tak nemáme proč žít tady, jako proč
proč tady být, nepotřebujeme nějakou zpětnou vazbu od ostatních lidí kolem nás. Takže tím je to jako hezké pro vytvoření těch vztahů jako mezi rodičem a dětma. Taky. Prostě se tam takhle jenom lehce a vyprávět pohádky, povídat si s těma dětmi. Jo, to taky dělám. Mě to prostě mají rádi, když je to vlastně živá vibrace. To je živá hudba. Ať vymýšlí sami pohádky, že třeba posloužíte bubínek a jedno dítě hraje, druhý povídá pohádkou toho, nebo obrácení, jedno dítě jako klepe a třeba po kruhu oni sedí a jedno začne pohádku jako něco, pak druhý pokračuje v té pohádce, třetí a jeden hraje ve středu. To taky jako rozvíjí jejich jako představivost a tak. A každý doplní něco a dá se jako s tím bubínkem to dělat bez problémů, protože tam je ten jako střed pozornosti, který je podporuje v tom. Má to skoro 5 kilo. Skoro 5 kilo, ale dětem to nevadí, to nás překvapilo. Jako, ale je to vlastně, čím ty bubínky jsou těžší, tím mají větší vibraci. Třeba jak znáte takový ty handpeny, ty velký, takový ty bubny, jak na to hrajou na ulici rukama, tak oni krásně hrajou, ale nejsou těžký, takže nemají vibraci. Nemají tlusté železo. Mají plech. A my vlastně jsme zjistili, co všechno ta vibrace dělá a vlastně úplně původně, proč to začal Vladimír vyrábět, to taky všude na stránkách povídáme, vyprávíme, ale Vladimír měl před lety mrtvičku a nemohl vlastně rozhejbat tu půlku obličeje, tak hledal. A to je takový, tak se člověk pospojovává jakoby věci z dětství, různě hledá ty informace. Tak babička Vladimíra posílala lidi léčit se do kostela, ne se chodit modlit, ale postavit se pod zvony, když zvoní. A to jsou prostě krásné železné vibrace. A dneska nám zvony vypínají a všude jsou reproduktory. Takže Vladimír se i rozhodl, že ty zvony vrátí vlastně nazpátek mezi lidi. Ale když se potkal poprvé s tím bubínkem, tak to bylo kvůli tomu obličeji, a ono mu to pomohlo. Je to o zvuku a hlavně je to o vibraci. To je vlastně rozdíl mezi, lidi se hodně ptají, jaký rozdíl je mezi našima bubínkama a takovýma, co se dají objednat z Číny. Tak říkáme, je to o tom železe. Naše bubínky děláme, aby byly z tlustého železa, takže jsou těžší, ale mají vibraci a ta vibrace dělá to krásný potom. Takový to, co člověk tolik nevnímá, myslí si, no tak to vibruje. A ta vibrace je uklidňující, uvolňující, léčivá, to prostě uvidíte, co to bude dělat i s vámi. To nejde jenom o ty děti, ale vlastně každý v dnešní době potřebuje sklidnit a uklidnit. Takže když na to budete hrát, ať je to, když děti usínají, hodně často to používají na takovéto polední usínání, anebo masáže na zádech. To vibruje do těla a máme i zkušenost, že třeba malinký dětičky, my máme malý bubínky a velký. A přesto, že ty velký mají skoro 5 kilo, tak i malí caparti ve školce přijdou a řeknou, že chtějí tenhle bubínek na záda. Takže se nebát. A i děti, co neumějí mluvit, tak víme, že v jedné školce vždycky jako přijdou děti, zatahají tu učitelku a řeknou jenom Ivo a udělají tohle. To znamená, že chtějí masáž. Oni se jako lehnou na zem, na bříško, dají takové ruce, bubínek na záda. A je to opravdu jako vzácnost. Tam, kde ten bubínek se dá mezi hračky, tak k tomu ty děti nebudou mít vztah. Je potřeba to mít jako, tak si uklidíme a uděláme si takovou jako chvilku a jdeme si hrát. Oni to mají opravdu rádi. Není to o tom, tady máte hračku a bouchejte si do toho, protože některé děti mají tu agresi v sobě nebo chtějí se předvádět. Vidíme, když jezdíme po těch festivalech a jsou tam někde poblíž ty rodiče a přijdou k tomu stolečku děti, tak ty děti hrajou jinak, když jim stojí rodiče za zády, než když si přiběhnou sami. Nechají si to vysvětlit. Když do toho mlátějí, tak my jim to ukážeme. A oni se sklidnějí, ty děti, a začnou to dělat. Jakmile přijdou rodiče, zase tam je ta agrese a předvádění. Takže o tom ty bubínky nejsou. Je to o tom, aby k tomu měly ty děti vztah. A my i říkáme, v tom nejlepším je dobré přestat. Ono se to dětem nelíbí, když jsou na tom vrcholu, ale je to takovej ten moment, kdy je to přesně, kdy je to ještě baví a budou se těšit do druhého dne, že se znova bude třeba hrát. Jakmile jim to šoupnete a budou mít 2, 3, 4 hodinky čas s tím hrát, tak si toho přestanou vážit. A my to říkáme i rodičům, nedávejte jim to jako dárek. Tady máte bubínek a máme od vás pokoj. Vždycky říkáme, ne, ať si rodiče pořídí bubínek a půjčujou ho dětem, nebo pojďte si zahrát se mnou. Je tam ta větší zvědavost a je k tomu větší úcta. Protože
Dneska jsou děti velice rychlí, nabažejí se, umějí rychle, jim dáte telefon do ruky, oni neumějí chodit, mluvit, ale umějí stahovat aplikace, umějí všechno. Ovladač na televizi, dospělí čtou návody a děti si udělají cvak, cvak a mají to. Takže ten bubínek má být o takový trošku jako vzácnosti. Má jako vůbec význam, tak jsem jim sebral ten bubínek, vrátil jsem jim peníze, to bylo na začátku, když jsem to jako hodně řešil, citlivosti. A říkám, to stejně nemá cenu mít ten bubínek u vás. No to nám je jedno, tak si ho vemte, my tady ho nepotřebujeme. Ale v té druhé školky, tam prostě v podstatě 80 nebo 80% všech věcí, které jsem odkoukal, ta spoluhra a tak dále. Asi 4 děti šly na hudebku kvůli tomu a to byly děti, které byly mezi sebou pohádaně předtím. A oni si začali potom hrát společně na bubínek, si sladili mezi sebou a paní učitelka říká, no oni si sladili, oni si zkamrádili. A to je, já jsem potom ptal psycholožku a ona říká, na podvědomí úrovni si děti vytvořili jako takovou věc, že jim to společně hraje. A když jim něco společně hraje, tak oni začnou i v ostatních věcech hledat alternativu, jak si můžou jakoby naučit. A to jsou děti, které se nesnášely navzájem předtím byly. No a oni ti 4 děti, jak si sladili, tak společně šli na hudebku. Ona mě volala a říká, Vladimír, oni fakt šli na hudebku kvůli tomu. A to je taky, jako dá se to vysvětlit tím způsobem, že to dítě v sobě zaregistruje, wow, já něco umím, já jsem nadaný, já nevím, já můžu pokračovat a taky vidí, že když hraje, tak ostatní ho obdivují. To je princip, když, já nevím, přijdeme, já nevím, k ohni někde a nějaký typek vezme kytaru, začne hrát a na podvědomí úrovni všichni říkají, to je frajer, toho Jsme mám zamilovaný hned. Protože je to něco, co jako je navíc než u ostatních lidí. Jako. No, takže je skvělé si to jako uvědomovat, že ty děti tohle mají, že tohle jako možnost mají, takže s tím bubínkem můžete otevřít hodně věcí tím dětem. Je důležité jenom k tomu mít vztah ty učitelky a jak Dáša říká, že případně jestli, já nevím, jestli je vidět, že děti na tom vrcholu, tak v tom vrcholu zůstat a ten bubínek se brát, schovat a říct, zítra bude taký den. Dneska uděláme tohle, nebo já nevím, nejdřív uklidíme hračky a pak budeme hrát na bubínek. Ono se to nezdá, jako třeba v obyčejných rodinách, když jako rodiče kupí dětem, tak oni říkají, no to my neděláme, to radši babička to všechno uklidí. Ne. To děti si nevytvoří vztah k tomu. Ono musí mít jako na vnitřní úrovni pocítit něco za něco, jako, protože my tak jako fungujeme, my vážíme jenom to, za co jako zaplatíme nebo co dostaneme jen tak to nemá jako takovou váhu v našem mozku. My jsme jako lidi, my jsme naprogramovaně hodně stejně, dá se říct. Jako Dáša jako psychoterapeut dlouholetou praxi mě to potvrdí, že v podstatě i všichni problémy, které ona řešila ve svém životě s těma lidma, tak jsou jako hodně podobné. My máme téměř stejné softwary, jenom na rozdíl od vychování, od těch zemí, kde jsme vyšli jako religii, jsme podstupili, nebo naše rodiče a tak dále. Ale v základu jsme prostě bytosti, které si chováme dost stejně. Jako. Takže když to člověk si uvědomí, tak pochopí, jak si s těma dětma se dá jako spolupracovat a rozvíjet. Je to nekonečné. Opravdu ta učitelka, co máme ve školce, ona s nima učí cizí slova, jako s těma bubínkama. A já ji obdivuji, jako já na to bych neměl nervy, ale ona je v klidu a je s těma dětma jako... A co je ještě hezký právě, když ta spoluhra, to slaďování dětí, když mají některé děti konflikt, tak je potom dobré po nějaký chvilce, ne když jsou ještě v bojovém, ale když se potom uklidní, nebo druhý den, když přijdou a ještě spolu nemluví, dát je k bubínku. A oni prostě, a oni opravdu, když začnou spolu se střídat, tak oni se sladějí. Já vám doporučím potom, když děti jako o toho se dáváte a oni některé z dítě začne jako hodně do toho mlátit, oni některé jsou děti agresivní, děti ADHD, já jsem taky ADHD, takže jim jako rozumím a oni jakoby, jako do toho mlátí, tak jim takhle položíte ruku, nebo já aspoň to dělám. A říkám takhle ne,
takhle to musíš dělat. A několikrát mu ukážete. Jestli to nepochopí, tak ho trošku odstavíte stranou a říká, hele, ty budeš pozorovat, jak to dělají ostatní děti a oni se jako rychle naučí a zařádí a pochopí, že to se nesmí. Já normálně i na těch výstavách, když jezdíme, obrovské trhy, ty děti jsou tam vybůžené úplně to, a tak oni přijdou, začnou do toho mlátit a já jim jako postavím ruku, dívám se na ně a ti rodiči se na mě dívají, ale my svým dětem nic nezakazujeme. Já říkám, ale doma můžete to dělat, jak chcete, ale tady jste u mě. No ale to jako není, jako to v dnešní době si děti vychováváme jinak. Já říkám, vy si jich vychováváte, jak chcete. Je to vaše věc, jako, ale tady je moje nástroje, můj bubínek. A to děti pochopí a během 3 minut normálně dělat to, co chci. A oni koukají, říkají, no to my tohle neznáme, to prostě vás poslouchá, nás vůbec neposlouchá. Jako. Tak, jak jste se cítila, kam to šlo? Měla jste to jenom v rukách, anebo to šlo ta vibrace i jinam? Šlo to do těla pod rukou, postupně jako do břicha. Teď jsem přemýšlela, jestli to ještě půjde dál, nebo ne. A zatím se mi to zastavilo jako v břiše. Tak ono zase, to naše tělo je chytrý a pokud se to zastavilo v břiše, a tak tady se nám kopí veškeré stresy, strachy, obavy, takže tam vlastně ta vibrace skončila a tam ona si řeší a uvolňuje věci. Takže i to, když byste si ho řeknu někdy počila domů, nebo i tady po práci, všichni odejdou a vy byste si udělala chvilku, tak i potom už budete cítit, že to jde jinam. Pokaždé to jde, kam to tělo si to zrovna pustí. Jo? A nebo potom, když byste se domluvili, že tady zůstanete 2 a uděláte si masáž na zádech, tak to vám taky jako ukážu. Tak, pojďte si Počkej, ještě jedna věc. Tady nesmí být ta podložka, musí to ležet na kolenách. To je jedna věc. Potom další věc, že za začátku to děláte tak, že jim řeknete těm dětem, sleduj, kam mravenečky doběží, tím rozvíjete jejich představivost, rozvíjete jejich citlivost přes ruku a tak dále. My o tom nevíme, ale tady je nejcitlivější místo u těla, proto v hodně případech se léčí přes ruce v Indii a tak dále. No, my to jako máme tak trošku jako zanedbané, ale reflexní terapie, proto třeba Slováni si podávali ruce, proto si Slováni objímali takovým způsobem. To není jenom tak, to jako je docela důležité citlivé místo. Přes tohle místo my jako všechno se snažíme ucítit. A když tím dětem to budete rozvíjet, tak děti začnou vám říkat věci, o kterých jako vůbec nemáte jako představa, protože oni k tomu zapojí fantazii. My všechno analyzujeme mozkem a snažíme se to jako projít cenzuru, aby to jako z nás nevyskočilo něco nedobrého, jako třeba. V dalším stupně můžete to dělat tak, že budete to dělat vědomě, že teď tu vibraci pošlete třeba do nožičku nebo do kolen, ale ne za začátku, až potom, když budete jako chtít, protože když toho se děti naučí dělat, tak oni si můžou potom dál jako léčit třeba kolena nebo bolí nožička nebo odstranit nějakou bolest někde a tak dále. Protože to musí říkat vědomná meditace, že prostě ona jako dá se jako s pomoci svých představ dělat jako se svým tělem zázraky. To už je další jakoby level, ale v podstatě tímhle to rozvíjíte. Jako. Že třeba kdyby děti řekly, bolí mě bříško, kdyby bolí mě bříško, nebo někdo se natluče koleno, tak vlastně můžete mu říct, aby ty mravenečkové tam běžely a pomohli tam jako vyléčit, jako máme Macha Šebestová, jak tam vlastně lezou, že jo, do toho krku, jak to tam čistějí, tak to byla vlastně taková pohádka, kde ukazovali dětem, jak se dá jakoby samoléčit. Jo, takže i ta vibrace je příjemná. Ale teď jsem se narazila na lyžích. Tak uvidím. Tak to tam pošlete teď. Tam ale nic silou. Zkuste to, nechte je pracovat. Pozorovat, jenom myšlenka. Než budete vnímat tu vibraci a potom si teprve s tím můžete chvilinku hrát. Nádech. Nádech, výdech, zavřete si oči.
Můžu dýchat. Můžete dýchat, výdech, jako nádech, výdech, zavřete si oči, úplně v klidu. Cítila jste mravenečky v rukách? Jo, takhle nejvíc do rukou a v hlavě jsem hodně cítila. Podívejte se, jak vám pročervenaly ruce, vidíte? A to je v pořádku, nebojte se toho, takové ti flečky a tak dále, to je lymfa. Ona začne fungovat jako hodně, protože vy si snažíte zapojit všichni jako svoje city a tím pádem začne fungovat lymfa. Jo, vy máte krásně úplně. To je dobře, to je právě dobře. Někomu to jde do tváří, zčervená v obličeji, někdo cítí horko, někomu se to opravdu zastaví jenom jako v rukách. Jsou lidi, co řeknou, nikam to nešlo, zůstalo to tady. Někdo to má v srdci, někdo v hlavě. A to vůbec nevadí, že to nešlo do těch žeber. Jo, ono uvidíte třeba zítra, že se najednou něco v tom těle celkově povolilo. Přestože jsme hráli chviličku. My máme opravdu zkušenost, že když takhle udělám ruční masáž u toho stolečku, kde hraju ještě méně než tady vám, tak lidi potom hlásí, přestalo mě bolet rameno, koleno. Nesmí to být takový ty dlouhý akutní nemoci, ale jakmile to je něco, tak ale i akutní jsme kolikrát už takhle jako slyšeli, že, a to většinou, když se to položilo na záda, tak si s tím jakoby hrát i mezi sebou, nebo když budete hrát těm dětem, nebo jste v tom prostoru, že hrajou děti, vy s nima sedíte na té zemi, tak ta vibrace do vás jde. Jste v tom zvuku, jste v tom uklidnění, jste v té vibraci a to ucítíte, jak se budete cítit i vy jako učitelky úplně jako jinak. Jo. Tak a teď si taky vyzkoušet vy, ať si ošaháte všichni ty ruční masáže. Je to hodně důležité, ta ruční masáž, aby člověk vůbec pochopil tu vibraci. Tak běžte, položte na nohy. Tak. Takže nádech, výdech, zavřít si oči. U dětí uvidíte, kam vám došla ta vibrace, kam jste ji Jsem šla cítila. přes ruce a jako až takhle nahoru a měla jsem takový žluto-červený světlo. A šla i ke mně teda, jako jo, já jsem taky jako, Nádhera, tohle rozvíjete dětem, ať vám řeknou mandále, představí vás, můžete jim trošku nahodit, že ať si představují nějaké barvičky, mandále, ptáčce, co jako budete chtít, ať prostě si rozvíjí jejich představivost. A hlavně se nebojí vyjadřovat. Oni se naučí pak vlastně popisovat, jak se cítí, co se děje, jo, protože u těch dětí je to naučí těžké. se poslouchat vlastně tělo. Jestli přijdu z domu, jsou vystresované třeba, protože doma to tam něco nehraje nebo tak nějak, tak okamžitě ho za bubínek posadit, zahrát na bubínku, ať mu zahraje ostatní děti. Jo, můžete, to taky dělali jsme, že
to taky ta vymyslela ta učitelka, že zahrajeme třeba narozeniny, že každé dítě zahraje, jednomu dítě zahraje jako dárek udělá hru na bubínek. To taky je hodně příjemně. Když chcete jako nějakému dítěti pomoct, třeba případně pokud to dítě je, anebo to dítě je v nemocnici, tak třeba posadit je do kruhu a představit si, že to dítě je ve středu třeba každý po kruhu jako mu zahraje, aby to dítě si vylečilo a tak dále. To je taky prostě takové rozvítí soucitu jako těch dětí představovat a já tomu věřím, že to jako může jako léčit, že jo, protože co my víme, jako, že jo. Je nemocný, tak jestli jako děti to vědí, že jsou nemocní, tak můžete udělat takovou jako partičku, sednout si a vytvořit takovou hru pro paní učitelku, aby se a oni ty myšlenky, a ono to je silný. Jo, a vlastně člověk nezasahuje do žádných, není to opravdu o žádné víře, o žádném náboženství, to vůbec takhle nemáme otevřené. Jenom je to taková zase jakoby jiná cesta k tomu, aby ty děti se naučily, že přejou něco. Přát něco dobrého jako ostatním, že chtějí pomoct. Používáte ty bubínky třeba příroze? Dá se používat příroze. By se to k tomu No jasně, přesně, to taky berou do těch yoga center, nebo si to ty paní, jakože si to ženy koupí a chodí potom třeba každou středu na jogu a tam hrajou, nebo to mají ty cvičitelky určitě. Potom, když děti chcete uspat rychle, tak jim to taky zahrajete. Jo, taky ty usínají skvěle. A to uvidíte během chvilky o něj, když se člověk dostává do alfa stavu, tak mu začnou lehce klepat víčka. Ty oči začnou tak jako poblikávat. A to uvidíte u těch dětí velice rychle, že si jako lehnou a začnou jim ty oči dělat takový jako, a to je ten stav před usínáním. To je takový to, kdy člověk, jak se říká, bdí, spí, nevíme, kde jsme, ale už jsme v takovém klidu a v tomhle stavu se vlastně nejlépe plnějí různá přání a věci. Člověka napadají zajímavé věci, takže to je. A pojďte, já vám ukážu ještě masáž na zemi. Zkuste si, jestli vám nevadí, tady se na koberec. Aby jsme jenom ukázali... Nebo nějaká karimátka, jestli by bylo. Ne, v pohodě, my jsme furt na zemi. Buď sedíte, ležíte, cokoliv, že jo? Na břicho. A ty děti to budou mít takhle úplně stejně. Buď si nechají takhle, anebo si dáte ruce pod hlavu, pod čelo. Tak. A bubínek se úplně nejlépe pokládá sem dolů. On tady drží u těch dětí i u těch dospěláků. I kdyby někoho bolelo za krkem, nepokládejte mu to za krk, protože ten bubínek je zvukově silný. Ono by to tady taky šlo, ale tady on drží úplně nejlíp. Vladimír má rád třeba, že má blok tady, tak já mu to ještě jako pokládám sem, ale tenhle dělíček je úplně nejlepší. Jde to do celého těla, i kdyby měl člověk problémy s bříškem, něco, všechno jde do toho těla. A je to vlastně... Takže tohle si můžete dělat. Vy, učitelky, můžou vám to dělat děti a můžete to dělat dětem, anebo děti si to dělají, že prostě u toho jste, jedno dítě se položí a druhý mu takhle hraje na zádech, nebo mu hrajou dva, střídají se. Čím víc do toho zapojíte těch dětí, tím je to pro ně lepší. Takže jedno leží a dva mu takhle hrajou, pak se prostřídávají. Takže takhle je to příjemný a opravdu ucítíte i vy úlevu, když budete s tím bubínkem hrát, jenom když budete v tom prostoru, protože ta vibrace, kterou jste cítila, je prostě příjemná na to, aby člověk úplně jakoby vypnul a ta vibrace jde.
a uvolňuje. Ona vlastně někde jakoby uvolňuje i emoce. Občas se nám stane, že se nám lidi rozpláčou. Nevědí, proč pláčou, když jim uděláme jenom tu ruční masáž. Prostě se rozpláčou a něco odejde z toho těla. Není potřeba zkoumat. Takže i děti, který něco doma trápí, kdyby nemusíte se jich vlastně na nic ptát, uděláte jim takhle masáž a ono se jim uleví. Jak ti bylo Tereska? Tak. Zajímavý. Nejdřív jsem cítila tu vibraci, která se jako postupně dostávala do těla. Pak jsem měla pocit, že cítím, jak kdyby ne přímo ten míček, ale ten úder jsem jako cítila, kdy jako tam přišel. A bylo zvláštní, že teď se mi to jako zastavilo někde jako u nosu. Tam jsem pak cítila takovou jako zarážku v tu chvíli. Si říkám, jako proč? Proč tam zrovna? Zajímavý, no. Jo, je to zajímavé, jak to i po každé bude jinak a není nikdy potřeba úplně zkoumat jako proč. To tělo je opravdu chytrý a tam si to pustí ty mravenečky, kam potřebuje. Lepší to nechat být, jako ať se to děje, co děje, protože my čím víc používáme k tomu mozek, tím víc to stopne. Spíš jsem to teda cítila, jak to jako plynulo a tam se to zarazilo, jako tady někde tady. Možná ještě chvilku, aby to šlo úplně. A ušlo bys u toho? Já nevím, zatím je docela pro mě ten signál jako silnej. Jako asi... Když je to na tom těle, tak se u toho usíná hůř, než kdyby tady měla bubínek, abyste takhle tady si leželi a poslouchali. Tak taky máme takhle pár videí, kde je vidět, že prostě ty děti ležejí a některý se dostanou úplně, leží na zádech, tak si dají ruce za hlavu a je vidět, že ty děti jsou úplně v klidu. A pak jsou takový ty ADHD, který musí furt těma nožkama kopat a hejbat se. Je to v pořádku. To není o tom úplně vyklidnit všechny děti, ale oni se učí, aby aspoň tu chviličku se věnovali tomu. Není to odpolední nebo popolední jako ten spánek, je to taková jakoby relaxace, meditace, aby se ty děti naučili právě být chvilinku v klidu. Ne půl hodiny, prostě pár minutek zahrát. Ale ono je to opravdu baví, oni chtějí, oni to budou vyžadovat, je to pro ně něco nového, takže to si sami pak vyzkoušíte. A ze začátku je to opravdu ta hra aktivní pro ty děti. Prostě počítáme, slabikujeme, prostřídáváme se a dá se u toho opravdu být hodně dlouho. Já ještě dodám, když tu citlivost trošku jako rozvinete tím dětem, jako by přes ty masáže ručně a zadní masáže, tak potom si jim hodně líbí, když jich tak položíte do sluníčka, třeba tady na podlaze, když jako zahrajeme, zkus zahrát na podlaze s takovou židlikou. Jak to jde přes to je vibrační hudební nástroj. On totiž rozvíjí vibrace, my to cítíme od podlahy, ale ve skutečnosti my to cítíme i ze stropu, ze stěn, ze všech míst. Skvělou podlahu, to je dřevěna nějaká, ne? Betonová? Fakt tam je beton, jo. To tak krásně vibruje. Protože beton většinou nevibruje, ale váš vibruje. Ale dřevěna vibruje ještě víc. A tak na chatě mám dřevěný, tak už si a děti někde cítějí přes tu podlahu. Když to potom začnou jako cítit víc přes ty záda a tak dále, to je všechno jako seznámení, že jo? Oni se seznámí s tím a začnou chápat, co to je. A potom, když je takhle položíte do sluníčka a hrajete ve středu a řeknete jim, že musí jako cítit tu vibraci, že musí ji navnímat a řeknete jim, ať každý, já nevím, představuj si, co chce. Jako, a vy jako ve středu hrajete třeba, nevím, 5-10 minut, oni u toho vydrží, nikdo u toho usne teda, ale většina jako se to. A potom každý vstane a řekne, co se mu zdálo. A to je hodně zajímavé. Oni si začnou prostě fantazovat, představovat, vyprávět, to je prostě fakt na 2 hodiny. Opakujou příběhy druhých, ale anebo je navnadit, takový jako
děti mají rádi zvířátka, nebo rádi vzpomínají, co dělali o prázdninách s babičkou, nebo o Vánocích, jaký dostali dárečky, třeba takový to, aby to v nich vyvíjelo ty vzpomínky a takový to hezký, jo? Nebo představte si, že hladíte pejska, koťátko. Tak... A nebo jim řeknete třeba, když budete chtít jako třeba s nima zahrát, tak každý teďkom zahraje pro někoho svého blízkého třeba. A oni řeknou, já chci zahrát pro maminku, nebo já chci pro babičku, a proč? A když si s nimi jako navážete tenhle kontakt a oni začnou jako vysílat jakoby tu energii jakoby tím rodičům, tak to je taky jako moc hezky, protože tam se stává nějaký vztah jako mezi tím dospělým a tím dítětem, protože to dítě jako vědomě přemýšlí o tom, že chce zahrát, chce poslat tu vibraci pro nějakého toho dospělého. To je taky jako moc hezky. No a co jsem to ještě chtěl jako říct? A může to být i pro zvířátka, někdo králíčkovi, pejskovi, prostě jenom tak jako najít ty nápady. No a je na vás samozřejmě, co budete vymýšlet. Můžeme, jako jestli budete chtít, můžeme si potom dohodnout tak, že my teď odjíždíme na měsíc a za měsíc si vrátíme. A jestli budete chtít, tak můžeme si vrátit a můžeme udělat ještě jeden rozhovor a vy nám řeknete svoje poznatky, protože jsou pro nás jako ty nejdůležitější poznatky právě od učitelek ze školky, protože dospělí jsou hodně přemýšliví, dospělí používají, já nevím, logiku k tomu a ti děti mají jako obrovskou představu, oni jsou jako plastilina, se kterou se dá jako dobře lepit, vymýšlet různé nápady a tak dále. V každém případě, já když jsem poprvé s tím bubínkem šel do školky v Mnichovu Hradišti, tak jsem přišel takhle a paní učitelka říká, já mám asi pro vás, nevím kolik bylo, 14 dětí, myslím, tak jako můžete s nimi jako tady hrát, jako co chcete dělat. Nám zrovna nepřišla učitelka, jedna je nemocná, tak budu ráda prostě. Já jsem jako s nima byl jako 4,5 hodiny a ona jako, já jsem vyšel ven a ona stála a ona říká, víte co, já jsem půl roku před penzí, já ve školce jsem skoro 30 let. Já jsem v životě neviděla, aby někdo dokázal udržet děti hodinu. I ti nejlepší klauny udrží tak 40-50 minut. A pak děti už prostě si krutí, chtějí něco. Vy tady 4,5 hodiny si s nimi spolupracujete. Oni jsou jako úplně jak zahypnotizované před váma. Prostě vy tady vyváděte 4,5 hodiny. Já jsem v životě nedokázala, nebo neviděla jsem, že existuje něco, co by je zaujalo 4,5 hodiny. To je ta nejhorší skupina naše, nebo nejživější, nejživější, jako, kterou prostě nikdo nemůže. To. Učitelky tady střídáme. Oni jako, nechcete k nám jako chodit jako část. Já říkám, jo, rád, jako budu chodit, takže jako se s těma dětma, pokud budete mít ten vztah nebo to pochopení, tak opravdu se s těma dětma dokážete hodně jako těch věcí udělat. Ale já většinou doporučuji, jak říkala Dáša, to roztáhnout. Nenechat se je nabažit, protože oni se rádi rychle nabaží a pak toho mají plně zuby a už to nechtějí. Takže roztáhnout to prostě pomalinku, pak si vytvořit ten vztah. A opravdu jako uvidíte, když přijdou, poprosej, tak... My dokonce i doporučujeme některým jakoby dětem, které mají jako v rodině nějaký jako i možná problém, možná i ne, jako půjčovat ty bubínky domů těm dětem, kdyby jako chtěli, já nevím, ti rodiče svým dětem jakoby pomoct nějak, tak aby je poslouchali, nebo aby je prostě zatleskali, nebo podpořili, nebo prostě aby vytvořili něco hezkého doma, jako kde je potřeba to, protože hodně rodin to tak mají, že nemůžu jako s těma dětma navádět ten vztah, udělat ten. A to dítě, když opravdu se to tady naučí a domů to přenese a předvádí to a ti rodiče to vnímají, analyzují a chválí nebo něco, tak tam si vznikne úplně jiný vztah. Že jo, protože my jsme bytosti, které potřebují tu zpětnou vazbu, tu pochvalu. Když ji nemáme, tak nemáme proč žít tady, jako proč tady být. My potřebujeme nějakou zpětnou vazbu od ostatních lidí kolem nás. Takže tím je to jako hezké pro vytvoření těch vztahů jako mezi rodičem a dětma. Taky. Takhle jenom lehce a vyprávět pohádky, povídat si s těma dětmi. Já to taky dělám. Mě to prostě mají rádi, když je to vlastně živá vibrace.
živá hudba. Ať vymýšlí sami pohádky, že třeba posloužíte bubínek a jedno dítě hraje, druhý povídá pohádkou toho, nebo obrácení, jedno dítě jako klepe a třeba po kruhu oni sedí a jedno začne pohádku jako něco, a pak druhý pokračuje v té pohádce, třetí a jeden hraje ve středu. To taky jako rozvíjí jejich jako představivost a tak. A každé doplní něco a dá se jako s tím bubínkem to dělat bez problémů, protože tam je ten jako střed pozornosti, který je podporuje v tom. Má to skoro 5 kilo, skoro 5 kilo, ale dětem to nevadí, to nás překvapilo. Jako, ale je to vlastně, čím ty bubínky jsou těžší, tím mají větší vibraci. Třeba jak znáte takový ty handpeny, ty velký, takový ty bubny, jak na to hrajou na ulici rukama, tak oni krásně hrajou, ale nejsou těžký, takže nemají vibraci. Nemají tlusté železo, mají plech. A my vlastně jsme zjistili, co všechno ta vibrace dělá a vlastně úplně původně, proč to začal Vladimír vyrábět, to taky všude na stránkách povídáme, vyprávíme, ale Vladimír měl před lety mrtvičku a nemohl vlastně rozhejbat tu půlku obličeje, tak hledal. A to je takový, tak se člověk pospojovává jakoby věci z dětství, různě hledá ty informace. Tak babička Vladimíra posílala lidi léčit se do kostela, ne se chodit modlit, ale postavit se pod zvony, když zvoní. A to jsou prostě krásné železné vibrace. A dneska nám zvony vypínají a všude jsou reproduktory. Takže Vladimír se i rozhodl, že ty zvony vrátí vlastně nazpátek mezi lidi. Ale když se potkal poprvé s tím bubínkem, tak to bylo kvůli tomu obličeji, a ono mu to pomohlo. Je to o zvuku a hlavně je to o vibraci. To je vlastně rozdíl mezi, lidi se hodně ptají, jaký rozdíl je mezi našima bubínkama a takovýma, co se dají objednat z Číny. Tak říkáme, je to o tom železe. Naše bubínky děláme, aby byly z tlustého železa, takže jsou těžší, ale mají vibraci a ta vibrace dělá to krásný potom. To takový to, co člověk tolik nevnímá, myslí si, no tak to vibruje. A ta vibrace je uklidňující, uvolňující, léčivá, to prostě uvidíte, co to bude dělat i s vámi. To nejde jenom o ty děti, ale vlastně každý v dnešní době potřebuje sklidnit a uklidnit. Takže když na to budete hrát, ať je to, když děti usínají, hodně často to používají na takovéto polední usínání, anebo masáže na zádech. To vibruje do těla a máme i zkušenost, že i malinký dětičky, my máme malý bubínky a velký. A přesto, že ty velký mají skoro 5 kilo, tak i malí caparti ve školce přijdou a řeknou, že chtějí tenhle bubínek na záda. Takže se nebát. A i děti, co neumějí mluvit, tak víme, že v jedné školce vždycky jako přijdou děti, zatahají tu učitelku a řeknou jenom Ivo a udělají tohle. To znamená, že chtějí masáž. Oni se jako lehnou na zem, na bříško, dají takhle ruce, bubínek na záda. A je to opravdu jako vzácnost. Tam, kde ten bubínek se dá mezi hračky, tak k tomu ty děti nebudou mít vztah. Je potřeba to mít jako, tak si uklidíme a uděláme si takovou jako chvilku a jdeme si hrát. Oni to mají opravdu rádi. Není to o tom, tady máte hračku a bouchejte si do toho, protože některé děti mají tu agresi v sobě nebo chtějí se předvádět. Vidíme, když jezdíme po těch festivalech a jsou tam někde poblíž ty rodiče a přijdou k tomu stolečku děti, tak ty děti hrajou jinak, když jim stojí rodiče za zády, než když si přiběhnou sami. Nechají si to vysvětlit. Když do toho mlátějí, tak my jim to ukážeme. A oni se sklidnějí, ty děti, a začnou to dělat. Jakmile přijdou rodiče, zase tam je ta agrese a předvádění. Takže o tom ty bubínky nejsou. Je to o tom, aby k tomu měly ty děti vztah. A my i říkáme, v tom nejlepším je dobré přestat. Ono se to dětem nelíbí, když jsou na tom vrcholu, ale je to takovej ten moment, kdy je to tak přesně, kdy je to ještě baví a budou se těšit do druhého dne, že se znova bude třeba hrát. Jakmile jim to šoupnete a budou mít 2, 3, 4 hodinky čas s tím hrát, tak si toho přestanou vážit. A my to říkáme i rodičům, nedávejte jim to jako dárek. Tady máte bubínek a máme od vás pokoj. Vždycky říkáme, ne, ať si rodiče pořídí bubínek a půjčujou ho dětem, nebo pojďte si zahrát se mnou. Je tam ta větší zvědavost a je k tomu větší úcta, protože dneska jsou děti velice rychlí, nabažejí se, umějí rychle, jim dáte telefon do ruky, oni neumějí chodit, mluvit, ale umějí stahovat aplikace, umějí všechno, ovladač na televizi, dospělí čtou návody a děti si dělají cvak a mají to. Takže ten bubínek má být o takový trošku jako vzácnosti.